Ahoj. Čau. Pastor Brothers, Karel a Jakub, dva evangeličtí faráři se smrtícím humorem. Ne, dneska v rámci šestého přikázání nezabiješ, jedeme téma dobrá smrt. Eutanázy. Asi vás opět šokujeme, ale o eutanázii se v Bibli opět nic nepíše. Když tehdy lidi zemřeli, tak se lidi většinou ptali... A kdo je zabil? No, tehdy se totiž hodně vraždilo a málo kdo umíral v klidu doma na posteli obklopen svýma blízkýma. V takových dobách, kdy se hodně vraždilo, tak tohoto přikázání mělo naprosto jasnou funkci. Dneska, když někdo zemře, tak se spíš lidi zeptají... A na co umřel? Teď mu bylo teprve 85. Lékařská věda šla hodně dopředu. Životní styl lidí se hodně zlepšil, průměrný věk se zvýšil a tím pádem se změnily i příčiny úmrtí. Lidi nejčastěji neumírají doma, ve spánku, takzvanou přirozenou smrtí. Spíš umírají v nemocnicích a podléhají civilizačním chorobám, jako jsou onemocnění srdce, rakovina, demence. Tyto typy civilizačních chorob jsou spojeny s dlouhodobou léčbou a díky Bohu a lékařské vědě a lékařům se dají často i vyléčit, nebo aspoň léčit. Bohužel ale někdy se to vyléčit nedá a pak v té poslední fázi těchto nemocí jsou spojeny s nějakou dlouhodobou psychickou a fyzickou bolestí. Na umírání se lidé nejvíce bojí ztráty svojí důstojnosti, bolesti a odloučení od svých blízkých. A někteří by si moc přáli tu bolest co nejvíce utlumit a své trápení zkrátit. V dnešní době ale platí, že pacient, který cítí bolest, je akorát špatně léčen. Bolest se dá tlumit a v pozdějších fázích nemoci lze pacienta uvést i do komatu, aby bolest necítil. Stále se ale objevuje otázka, zda pacienty, kteří jsou v terminální fázi nemoci a už nejdou nějak vyléčit, zda těmhle pacientům jejich trápení jako nějak neukrátit. A to eutanázií. A eutanázie je usmrcení lékařem na základě opakované žádosti pacienta. Pokaždé, když se objeví tahle otázka, zda uzákonit eutanázii, tak se ve společnosti objeví dvě extremistické skupiny. Zarytí zastánci a zarytí odpůrci. Je ale fakt, že 60% naší společnosti si přeje její uzákonění. Zda eutanázii uzákonit nebo ne, hele, to my jako fakt nevíme. Jo. Rozhodněte se sami na základě nějakých jako dobrých informací. My jsme se třeba na to mají mezi sebou nezhodli, jestli jo nebo ne. To se nemyslíš vážně? No tohle to tam teda rozhodně neřekneme. Ale to tam teda řekneme jako. To ne, eutanázie je tam špatná. Cože? Pojď ven, pojď. Ty seš pocený fanďák. Jako velký problém vnímáme to, že lidi dneska nemají moc na výběr. Až 70% lidí umírá v nemocnici. Kdyby byla eutanázie uzákoněná dnes, tak byste prakticky měli na výběr mezi pomalým umíráním v nemocnici a rychlou smrtí v nemocnici, což je hodně omezený výběr. Zhodli jsme se na tom, že bychom si přáli, aby se v naší republice co nejvíce investovalo do dostupnosti služeb paliativní medicíny a do hospicu. Aby měli prostě lidé v každém kraji nebo v každém větším městě možnost důstojné péče na konci jejich života. A kdo neví, co je paliativní péče, tak její definice zní: je to komplexní, aktivní a na kvalitu života orientovaná péče poskytovaná pacientovi, který trpí nevyléčitelnou chorobou v pokročilém nebo terminálním stádiu. Cílem paliativní péče je zmírnit bolest a další tělesná a duševní strádání, zachovat pacientovu důstojnost a poskytnout podporu jeho blízkým. Eutanázii vnímáme hodně podobně jako ty sebevraždy nebo jako potraty. Jako poslední zoufalý krok, kdy už člověk nevnímá žádné jiné východisko. Ale pro většinu pacientů tady i to jiné východisko je. A to je paliativní péče, ať už domácí nebo pobytová. V současné době je k dispozici v České republice pouze 500 hospicových lůžek. Jo. Vemte si, že zhruba 77 000 lidí
ročně umírá někde v nemocnici. Pokud bychom chtěli eutanázii uzákonit, tak jenom v případě, že by paliativní péče byla v naší zemi mnohonásobně více dostupná. Potom doufáme, že by o eutanázii byl zájem pouze v extrémních případech. Za sebe jako faráře můžeme říct jenom to, co jsme už řekli několikrát. Bůh miluje život. Bůh si přeje život. Bůh miluje život a přeje si, abyste svůj život žili až do konce. A kdyby přece jenom byla jednou eutanázie u nás uzákoněná a nějaký člověk by si nás zavolal k sobě, tak bychom ho rozhodně neodmítli, ale přišli za ním a duchovně posloužili. Pane faráři, to už je nesnesitelná bolest. Já vím, že mě asi budete soudit, ale já už si přeju tu eutanázii. Já vás soudit určitě nebudu. Povězte mi prostě jenom něco víc. Rozhodně bychom mu nějak nemasírovali svědomí. Od toho tady církve fakt nejsou. Teda aspoň některý. Pane faráři, no? Já bych si to asi nejradši nechal píchnout. Já bych chtěl eutanázii. Ale teď, to je strašný hřích. Takhle půjdeš do pekla. Tak snad jsme vám v tom neudělali zabíjačkovej guláš. Příště už přikázání nezabiješ, ukončíme. Definitivně. Tak se mějte fajn. Ahoj. Čau. Rádio.